V dnešním videu si hodíme FC 24 draft, ale můžu vybrat doši pouze ikony. To znamená, že jakákoliv jiná karta mi tam padne, nesmí do základní jedenáctky. To znamená, že budu muset obětovat někdy dobrý rating lepšího hráče, ale to bude dneska hlavní challenge. Budu na to 3 pokusy. Pokud se mi to někdo nepovede, je to totální fail. Zkuste to taky, dejte mi vědět do komentů. Začneme tím ultimátním hnedka, protože mi to přijde jako nejlepší a důležitý minulší formace. Už jsem se poučil, když jsem to naposledy skládal drafty s bráchou na tom druhém channelu. Vůbec nevím, jakou formaci, skládali jsme ji na streamu. Dneska se budu oši soustředit na nějaký tady ty 4-4-1, 1-4-2-3-1, 4-3-2, 2-3-1, prostě tyhle ty, chápeme se. Takže 4-4-1-1, útočná oši a bereme ikonu. Pokud se tam žádná ikona nebude nacházet, nesmím tu kartu použít do základní jedenáctky. Tady začínáme 98, Mr. Eto, takže to začíná velice dobře, oši. Jsem zdravý, jestli třeba dám znova svoji 129, i když budu mít jenom ikony, to bude mega hard, mega hard. Tady by mohl hnedka padnout Mr. Krajf, ale nejsem si tím úplně jistý. Je tady Zola, je tady Joši Cantona. To znamená, že na výběr máme pouze dva hráče. Když bych nejradši vzal Messiho, budeme hrát 100% a brát Zolu. Let's go. Joši, Emil Zola, je to tak. Levej záložník, který by prosím mohl pokračovat, že je to poprvní bez ikony. To znamená, že si můžeme vzít rating, ale toho týpka nesmíme mít v základní 11. To znamená, že hnedka jak přijde levej záložník, musíme ho vyměnit. Jdeme na středního záložníka, tam nám padne Joši Zidane, 9-6. Žádný jiný výběr tady nemáme a stejně bychom po něm šáhli. Tak či tak. Další střední záložník a to budou zlatý karty. Takže tady budeme brát 8-5 Timbera, ale říkám, se budeme klasicky vyměňovat. Pokud bychom to fejnuli, tak máme jeden pokus pryč. Tady bereme, je to asi úplně jedno, že to je prostě úplně špatný. Jdeme vzít golmana teďka. Teoreticky golman by mohl být velice dobrý. Kamo, jako 9-5 golman je krásný, ale on tam nesmí být, hoši. Tohle bude těžší, než jsem čekal. Bereme Kyla Walkera Petersona na pravýho beka, ten nám sice úplně k ničemu. Tady bych teďka potřeboval ikonu, abych to měl. Kamo, no tak je zatím musím říct, že v prvním pokusu mi to teda vůbec jako nedrží, oši. A levej back, oši, pošle mi tam. What is, kamo, 9-7 cup 9 a je úplně neuvěřitelný, ale tyhle ti hráči tady nesmí být. Mám tady fakt jako hodně restu, kamo. Ok, oši, začíná to být kriticky. No cap, začíná to být mega kriticky. To znamená, že my musíme nahradit. Mám jenom 3 ikony. Holy moly, tohle se reálně nemusí ani povíst. Ok, oši, jdeme brát tady hráče a musíme přemýšlet, koho vezmeme. Tady nepadají ikony. Tam ten první pokus hochu jsem jako blíží do totálního propadáku. Dobrý, ještě mám 2 teď, ale ta golmanka je mega dobrá, ale ona tam nesmí bejt. Ona tam nesmí bejt, hoši, co to sakra je, pošlete mi tam ikony! Disaster, Mr. Frankovský, jestli se super 9-4 rating bereme. Je to jedno, hoši, jako reálně tenhle ten draft bude failnutý a nebude se tady nic počítat. Roberto Carlos, ok. Deci, to je ono. Tohle potřebujeme, ok, hoši, ještě žijeme. Další ikony, padejte, další ikony. Kamo, Veron není, co se týká ratingu, to nejlepší, my tam máme 98, kterou nesmíme vzít. Ty kokos, má tam. Tenhle ten draft reálně by se dal jedna nějaký 128, možná 129, kdyby se zadařilo. Já tady nechám 98. Beru hoši mistra Verona z Argentiny na středního záložníka, protože ho tam potřebuju. Furt tu challenge ještě držím při životě, ale tohle mě teda na srdíčku hodně bolí. 128 minus, ty vole. Tentokrát tady v tomhle výběru hoši je Mahrez 9-3. Jako máme pěkný ratingy, fakt, že jo, ale kam já potřebuju ikony. Teďka ikona, OK, Miller 9-6, jenže dokážu ho dostat do týmu. Myslím, že on samozřejmě může dát i SUčko, takže ho beru. Já žádný jiný výběr nemůžu, je tam Barnes, ale ten očividně asi úplně nebude to pravý ořechový. Vezmeme to takhle s tím, že to vyměníme. Nemůže Mr. Eto hrát jiný pozice, on má HUSU, Zidane může hrát SZ-ko, SOZ-ko a typ může hrát tak jenom SOZ-ko, což je velice nepříjemný. Kámo, všechny tyhle ty frajeři můžou hrát ty stejné pozice. Já bych tady tohle kluka potřeboval dát samozřejmě semka, že to vypadá hnedka souhra. Ajajajajaj, hoši, s těma ikonama tohle bude velice kriticky, tady mi... Okej, počkej, ale to je... Může hrát stopera? Kam se může hrát stopera? Je to W, kam? Může hrát do... Ne, on může hrát LOISZ. No, jako nikdo jiný ho tady vzít nemůže, hoši, že vezmeme Petita, s tím, že Carlos může hrát LZ-ko, to znamená, že to je úplně skvělý. Petit půjde takhle na levýho beka a zase jsme to trošičku vylepšili. Hoši, už nám chybí, nechybí nám toho dost, tady bychom museli být strašně lucky. Tím, že samozřejmě tady mistr Zola na pravé straně je tam hodzený jen tak jako do počtu a to vůbec tam reálně nesedí, to je mega bad. Teďka bychom potřebovali, to jsou karty, které padaly v nějakým druhým týdnu Team of the Week, kamu. Co to sakra je, proč mi to tady reálně vůbec padá, takováhle karta sakra. Ok, potřebuji ikonu.
je tady Rejža, už je tady Rajsík, tady nám to pomaličko listě padá totálně kompletně pryč, tohle to nebude vůbec dobrý, okej, ještě žijeme, 9-6 karta je mega cool, co my potřebujeme, už to nemůžeme dát, můžeme dát maximálně, že bychom našli stopera a pravýho beka, s tím, že Zola nemůže dát pravýho záložníka, takže ten tým stejně nedáme kvalitní dohromady, to je mega škoda, hoši, jdem to poskládat do konce, kde nám padá Frimpongzinho, který je úplně jako jasný, mega dobrá karta, ale k čemu ti to reálně je, když to tam nedostaneš, padl Kafu, takže co by nám hoši chybělo? Nám tady chybí reálně jedna jediná ikona, aby jsme to, ne dobře, ještě chybí golmanka, ok, beru zpátky. Je tohleto vlastně vůbec reálný to splnit? Když se dělám na ty ikony, tak já potřebuji nějakou formaci, kde je víc útočníků, protože tady kdybych měl víc útočníků, by to nějakým způsobem možná dal, ale i přesto, jo, bylo to mega hard a musel jsem tam nechat i pěkný ratingy, reálně tohle by bylo docela pěkný, tohle by byl mega pěkný rán, místo toho je z toho úplně nějaký trapný, kolik to vůbec je 124 draft, hoši, to je totální disaster. Vemte si něco dobrého k jídlu, něco dobrého k pití, protože ještě máme před sebou dva pokusy, kdy já to dneska splním, pokud ne, tak jsem to hoši ultimátně failnul, a klidně vy říkám, můžete to zkusit, napsat do komentu, jestli jste to dali vy nebo ne, samozřejmě jdeme zkusit formaci, kde je víc útočníků, myslím si, že to by mohla být cesta. Do druhého pokusu jdeme na začátečníka, což hoši úplně odpovídá tady tyhle ty situaci. 4-4-1-1, mi teda tentokrát připadá zbytečný, což jsem chtěl. Tohleto LKPK vůbec netuším. Kam HUSOZ 4-1-2-1-2. By teoreticky to by mohlo být ono. Je tam dost hráčů, který můžou hrát jak defenzivního záložníka, tak stopera, takže SDZ je vlastně v klidu. A levej, pravý záložník, doufám, že to dáme. Dva útočníky jsme předtím našli, dokonce jsme našli tři, takže teoreticky by tohle mohl být ten run. Začneme ikonou, ok, Raul, není to nejlepší, ale my to chceme hoši hlavně splnit, jestli to vlastně vůbec jde dát nebo ne. 97 Haaland a 99 Morgan, kamo. 9-9 Morgan, kdybych jel na rekord, tak bych se tady pískal, no ale zatím bohužel. Ikona je tam, kamo, Zidane 9-5, i když víme, že má lepší kartu, tady nemůžeme čekat ani náhodou. Pravej záložník, pošli tam hnedka ikonu, kámo, znova, ne, je tam 9-6, což, kamo, kdybych jel na rekord, by to tam fakt jako skládal docela mega cool. Levej záložník padne, proč mi nepadají ikony, už mi padají mega velký ratingy, kámo, co se to děje, SDZ.com, my tam pošli něco, co dává, kámo, smysl, mám tady Abdula. Máme tady Jean Franciousovou, kterou vezmeme. Na disgusting, hoši. Levej back, tady musí Roberto Carlos na mě čekat a hnedka tam vyskočit, je tam Cole. 89, tam je 9-6 Robertson. Nemá to video dneska, hoši, změnit na to, že si dáme znova nějaký rekord, protože tohleto dneska to padá reálně na rekordy. My tady ale teda samozřejmě bereme mistra Cole, který má jenom 89 rating, což je... Prostě jdeme hnedka momentálně na pravou stranu to zkusit posavit, tam hnedka padla další ikona, což se nám nepovede, je tady Kimmich 9-6. Říkám, tohleto video ještě měl být sakra dnešní rekord, protože tohle to je fakt disaster. Stoper, prosím tě, padni tam, nebo to nerozdejcháme, tam Klousterman, hoši, tohle máme zatím tři ikony, což není vůbec dobrý. Teďka bychom potřebovali ikonu, ok, tam Maldini s 90, dokonce Harry Maguire má lepší kartu jak pan Maldini, chápu, že Maldini asi někde dál má lepší kartu jak tuhletu, ale bohužel. A Goldman, s čím byly problémy minule, jsou problémy znova. Unai, Fukin, Simon, hoši, nepadlo to, máme 4 ikony, určitě se to dá ještě furt v pohodě dát, ale tohle to je mega škoda, hoši, mega škoda. Pojďme, ikony, je tady znova 9-7 golmanka, což bychom si pískali jak blázen, jako hoši, abych tady fakt na rekord, co to je. Znova, nemáme ikonu, kamo, hoši, Lukas Vázquez, co to sakra je, pojďte, dejte mi tam ikonu, ikona, kamo, Frankowski 9-4, super, tohle ten run je skoro ještě horší, kamo, petit, který tam padne, yes, kamo, Gattuso, ale to jsou teda hrozný ikony, ale on může rád 100% i může dát EZ-ko. Tak, pošleme to tam, hoši, s tím, že to takhle vyměníme teda, že Petit může dát SO, což se nám teď momentálně hodí. Run furt běží, hoši, furt jsme ještě ve hře, ještě mi neodepisujte, furt máme šanci. OK. 9-5, Krajf. No ale počkej, LK, a já bych ale potřeboval, co spíš, LZ, nebo bych potřeboval? Já bych potřeboval oba dva, a ten Krajf je totální banger. Padne mi ještě znova, kámo, Emilio Butregueno, nebo jak se to sakra čte. No, 100% tady bereme Krajfa, o tom jako žádná.
místo Morgan, která tam padne, je skvělý. Levej, pravý záložník, pravý back a golmanka. S tím golmanem to myslím, že bude těžší. Doufám, že tam Jašin teďka vyskočí, padne tam, budeme mít z toho radost. Je tam Kafu. OK, hoši, OK. Kafu samozřejmě může hrát pravýho. Počkej, může hrát i pravou zálohu, kdyby něco. No 100% kamo bereme Kafu, jako nebudeme se tomu vůbec vyhýbat. Hoši. Tři karty, ok, tři karty. To může padnout, kámo, to může padnout. To nemůže padnout. Kámo, jestli... kámo, to nedám, kvůli tomu, chápeme se. Ok, hoši, blížme se, ok. Ok, ale tohle není úplně ok, počkej, může, jak je to můj, řekni mi, on může hrát levou zálohu, kamo, mega good, hoši, tady žije, tenhle ten run momentálně stále žije. Máme tři pokusy, máme tři poslední karty, z toho musíme chytnout pravýho záložníka, anebo pravýho backa, protože Kafu může hrát nahoře a golmana Jašina, což by se, hoši, mělo stát. Držte mi sakra palce, teďka vypadnou zlatý karty. A kámo, ani nevzácný prostě, obyčejný zlatý karty, kámo, co to je? Prosím, Pele, kámo, Pele, on nepotřebuju teď, můžeš hrát pravou zálohu, nemůže hrát SOZ, SUHU. A jako asi posklad, no jako vezmeme, že co jiného můžeme dělat. No, Pele ho hodíme tím pádem na pravou stranu a chybí nám teďka, aby nám padl golman, což asi zase teoreticky tam bude, kámo, padl Jarzinho. Ono tam padlo to pravý křídlo, ale s tím, že my to takhle doplníme. On dokonce ani nemůže hrát, on může hrát, kámo, může hrát LZ, ale nemůže hrát pravýho záložníka, ale LZko hrát může. Tak to by byl totální disaster, protože potom, jo, tak to je disaster totální. Jako reálně hoši, tohle je tým, který bychom poskladali celý samozřejmě z ikon, ale asi všichni vidíme, že dohromady to nějak nelícuje a nefunguje, bohužel. Ta souhra celkově okolo toho všechno je mega zlý, takže tady tuhle tu challenge znova neplníme, bohužel. Karty, by the way, jsme ale našli jako pěkný zase na druhou stranu. Karty, musím říct, že máme fakt jako velice nice. Já moc až jsem překvapený, možná z těch karet, teoreticky. Bohužel to teda nedáme, s tím, že bychom to museli udělat nějak, že bychom to dali takhle, kdyby jsme hráli normálně. A do branky by teda šla paní jako Marfiová, ale i tak jako žádnej extra rekord by to asi jako ještě nebyl, no, kam mám tady 89 kartu a tak dále. Bohužel tady, hoši, výběr našeho trenéra už vůbec jako nic nedělá, reálně, a druhý pokus taky padá. Byli jsme docela blízko, tak jsme poskladali 127, což je docela jako přijatelný, ale tohle je mega škoda. Jdeme do posledního pokusu, kde se pokusím hoši to tentokrát urvat. Kdyby to záleželo na nějakých skillech, tak by to dál, ale je to dost o náhodě. Teď jsme byli o něco blíž a do třetíce všeho dobrýho, takže teoreticky je před náma to nejlepší, co se může stát. Největší problém byl zatím brankář. Obrovská chyba. Byl bych rád, aby tam golman padl hnedka ze startu, takže golmanem taky začneme hnedka ten třetí draft. Tak, začneme hoši na profesionála, protože by nám to mohlo přinést štěstí. Chtěl bych jít na tři obránce, což se nám nepovede, že tady nemáme na výběr. Ajajaj, 4-3-3 bez hrotu. Hloupo, 4-5-1. Kamu nevím, já jsem chtěl na tři obránce. 4-3-3 obrana. Tím, že můžou padnout SDZ2, jenže potom, co když mi padne tam zase dva Zidanové. Je tam hodně SOZ, je tam hodně útočníků. Dáme 4-4 dvojku rovný řady, což je prostě nejvíc, kámo, prostě obyčejná věc. To je LKPK, možná dáme 4-3-3 obranou takhle. Doufám, že nebudou padat žádný SOZ, protože to by mě teďka pěkně pokazilo oši moji náladu. Kapitán je totální disaster, bude to Bobby Lewandowski a jdeme prvního golmana, což si nevím, teďka si vezmeme celý to štěstí a dáme to do golmana a budeme úplně v chillu. Golman padá, tak tohle je totální humus. Jestli jsme se někdy bavili kámo o humusu, tak tohle je extrémní humus. No tak, hoši, začneme s obranou. SO musí upadnout. Ok, to je, hoši, tak to je konec. To je ten, tak to je disaster, hoši. Tak tohle, napište mi, jestli někdo začal draft hůř, jak to, no tak, hoši, tak tohle je špatný. 4 piky, žádná ikona. Jdeme na pravýho beka, kde může čekat Kafu, anebo taky ne. Je tam Aramburu, což je jako určitě skvělý kluk, já mu to přeju toho kariéru, ale stále jsme bez ikony a stále jsme bez ikony. A tak hoši, tohle je totálně, hoši, no tak a padl nám Gattuso 8-7. Tak to je totálně ostuda. To je zlý, hoši, tohle je zlý, na levýho beka. To je konec, hoši, to je konečná. Jdeme na EZ, hoši, furt žije, já se nevzdávám, dokud nebude konec. Je tady Zidane. Proč padli v jednom piku, kámo, vyměňte se. Ok, Zidane. Pravý křídlo padne. Dembele, hoši, Dembele. Levý křídlo padne. Ikona,
ikona. Jestli první draft jsem řekl, že byla sračka a druhý byl skvělej, tak tohleto, hoši, tohleto je totální hovno. Totální jako rozšláplej kus srance na zemi, když spěcháš na autobus, to je on. Jdeme na střídačku, máme pouze jednu jedinou ikonu, dvě, dobře, pardon, zapomněl jsem na toho Gattuza, omlouvám se, úplně mi vypadl. Teďka musím padat ikona za ikonou, je tady Yashin, kde jsi byl mi, okay, je tady Yashin, hoši, pískám si, tohle mi dal naději zpátky, Yashin, hoši, je tam, pojďme, další ikona. Ne, hoši, ikona tam ještě není, zkusíme teďka najít ikonu, hoši, tohle je anti-ikona draft, nebo co se to sakra jako děje, Robinson Crusoe, jdeme tam poslat, teď už tohle musíš padnout, kámo, není víc času, konec, hotovo, kámo, tady Mahrez, prostě, tenhle ten draft je, kámo, Sokrates, SOZ, teď může rád Hrota, dobrý, jsme zachráněni, Bobby Lewandowski jde dolů, hoši, furt žijeme, nebo ne? Jako furt žijem, ale to by musela padat ikona za ikonou, což se stane, že jo? Je tam chulit 9-1, který doufám, že umí hrát. A okay, dobrý, hoši. Ještě žijeme. Prosím tě, řekni, že umíš hrát. On umí hrát jenom, to je přesně o čem jsem mluvil. On umí hrát jenom SUHU a to znamená, že tady tenhle ten chulit je nám úplně ty vole k hovnu, protože žádný EZ-ko nemáme. To je totálně disaster, hoši, tohle měla být formace, která se měla urvat ze řetězu. Tohle to je prostě k smíchu a chce se mi zvracet. Okay, ikona aspoň. Je tam Kafu, super, aspoň něco se nám povedlo. Furt jsme ve hře, hoši. Furt jsme ve hře, už nejsme, hoši, hotovo. Děkuji, že jste dokoukali tohleto video, to prčic. Už je tak jako symbolicky to, tak jako symbolicky to doklikáme, hoši. Mně se to nepovede dát dohromady, je tady koulí to, hoši. Super práce, asi to dáme nějakým způsobem dohromady. Tohle to je nejhorší draft, který jsem kdy poskládal, to jsem jich už pár teďka. Kámo, nevím, to je prostě v prdeli, kámo. Pojď aspoň na kone. Tak hoši, tohle byl nejhorší draft z nejhorších draftů. Nikdo neposkládal podle mě na YouTube horší draft, než jsme viděli tenhle ten. To se mi normálně chce zvracet. Tady jsme se neže vůbec jako nepřiblížili. Tady jsme byli jako hodně daleko, kámo. To je prostě jako rozdíl mezi Znojmem a Prahou, kámo. 200 km od cíle jsme momentálně byli. Napište mi, jestli jste hoši tuhle tu challenge zkoušeli. A nebo jestli jste to viděli u někoho, jestli je byl schopnej ten člověk, ta osoba. Tohle to urva, protože kdyby v ty druhý přišel Yashin, tak teoreticky se můžeme bavit. Jenže Yashin si to schovával až na poslední run, kde nám ale potom žádná další ikona skoro nepadla. Ze 3 draftů jsme postavili, kdyby jsme se soustředili na to, bychom dali znova 129, tak věřím, že jsme to dali v jednice i ve dvojce. Kdyby se na to soustředil, protože padali tam 99, footies, kámo, pěkný karty, měl jsem tam tu Morgan, to bylo krásně rozjetý. A kdybych se soustředil na ratingy, tak jsem dneska překonal minimálně, nebo jsem dorovnal tu 129. Jenže s tímhle tím to byl totální disaster. Doufám, že jste si video užili, že jste jako si užili moje trápení, protože já jsem se natrápil mega dost, já jsem věřil tomu, že to dám na ty 3 pokusy, možná kdybych u toho strávil 10, tak to dám, ale prostě priorita byla dát to do 3 a to se nepovedlo. Mrkněte na druhý channel, kde máme s bráchou společný rekord, vycházejí tam další videa, co by vás mohli teoreticky bavit, takže tam hoďte odběr, ať vám nic neuteče, hoďte ho samozřejmě i tady, joinete na Instagram, kde dávám krásné příspěvky, Discord, kde se bude skvělá komunita, kupujte šlán, pokud mě chcete podpořit a vidíme se u dalšího videa, pijte vodu a čus. Člověku porývám tvojich ľudí na menáž, bo tutaj jeden, druhý, třetí to umiera po belách. Zdravej suka, daj dupy, spravej říká kolega, ten pojeb kreči story, že už poznal rapera. Nie wierzę, afera, ziomka chyba zabiera. Nie wierzę, afera, impreza.